Milí diváci, dovolte mi vás přivítat u podcastu Pavel Procházka. Dobrý den. Dneska se budeme bavit na téma mezigeneračních rozdílů, na tom, o tom, jaký jsou ty generace, jak se k sobě mají chovat, jaký jsou definice těch generací. A dneska tady máme vzácného hosta. Pavle, poprosím, jestli bys představil našeho vzácného hosta. Určitě. Já tady vítám paní doktorku Alenu Večerovou Procházkovou. Dobrý den. Děkuji, že jste se nás udělali čas. Tím důvodem je, že my natáčíme samozřejmě kapitolu soft skills, to jsou taky ty dovednosti pro mladé lidi, aby uměli v práci, v životě se orientovat a protože tam budou potkávat lidi mladší i starší, tak je dobrý vlastně vědět, jak s tím zacházet. A my tady máme taky dvě generace, tady sedí generace Z. A tady si generace X, a my jsme se báli se servem, tak jsme si dovolili pozvat kouče, který nám to bude pískat. A když tak odborníka. A vy jste lékař a psychiatr, já takže já si myslím, že... ošetřovat. Tak. My jsme vzali toho nejpovolenějšího rovnou. Tak vás tady vítám. Děkuju. Dobrý den. Já jsem se chtěl na úvod zeptat, jaký vůbec jsou generace teďka. My žijeme v hrozně zvláštní době, kdy díky tomu, že dřív byly vždycky nějaké války, tak vlastně byly spolu maximálně 2 až 3 generace lidí. Jo. A teď, jak bylo dlouhý období míru, tak my žijeme v něčem, co se ještě na Zemi nikdy nestalo, kdy vlastně existuje dohromady nebo koexistuje dohromady generací asi 6, to je ta stříbrná generace. Pak jsme, to jsou ty... Naše maminky, že jo, pak jsme my, jakože X-ka. Pak jsou Y-ka, Z-ka, Alfy, jo, a to ještě v těch internetových programech není, ale vlastně už se nám rodí Bety, že jo, už se nám rodí generace Beta. Takže jsem počítala na prstech 6 nebo 7 generací. To je jako naprosto neobvyklá situace ve světě. To se ještě nestalo? V mých rešerších, co jsem tak prolézala ve svých přípravách, tak se to ještě nestalo. No jak je to možný? To se máme teda tak dobře? Nebo jak je možný, že je 6 generací? Myslím si, že to opravdu souvisí s tím obdobím míru, s prodlužující se délkou života, když si vezmete taky antibiotika, že jo, dřív byly vždycky nějaké choroby. Ono nám to připadá jako pravěk, jo, že přišly antibiotika během první světové války, ty první, a potom vlastně v druhé světové válce už se používaly, ale prostě to tady nikdy dřív nebylo. Jako zachraňuje se spousta životů. Očkování lidí, antibiotika. Očkování antibiotika, jo. Obrovský vynálezy, no. A umělý hnojiva. To jsou vlastně 3 věci, které lidstvo vystřelilo úplně kam jinam. Se projdeš po hřbitově, tak tam dětský hrob v podstatě po roce 1945 nenajdeš. A předtím jich je tam spousta. Je to hezky vidět. Lidstvo udělal fakt obrovský skok. Ale asi vzdělání, že jo, přístup ke vzdělání a to. Je nějaká šance, že by, tam myslím, že jste říkala stříbrná generace, že by rozuměla generaci Y? Ale jo, jako když, to je hrozně zvláštní, já teda řeknu, já jsem v ordinaci na Praze 4 Spořilov, to je prostě ordinace, která obsluhuje jako určitý okrsek Prahy. Jo? A ten okrsek Prahy se sestává jednak ze sídliště, kde bydlí prostě spousta lidí i různých etnik, spíš mladší. A pak je tam část taková, jako dneska už řekla archeologicky významná, ale to je architektonicky významná. A to jsou takzvané spořitelní domky, jestli doufám, že teď nikoho ze Spořilova neurazím. Ale tam bydleli jako bankovní úředníci od 30. let toho minulého století. Jo. Takže to jsou starý pražský rodiny, které prostě tam žijou a mají tam ty svoje babičky a dědečky. Takže já mám jako v té ordinaci lidi fakt jako od 15 do 96 teďko. A chodí mi tam i některé, teda více babičky, protože přece jenom ti chlapi umírají dřív. A ty babičky mají ty vnoučata a pravnoučata z té generace třeba Y. A vlastně, když ta rodina funguje, tak je to krása.
Jo, protože ty babičky jsou zvědavý, rádi se nechají od těch svých vnoučat jako poučit, sice tomu vůbec nerozumí, ale mají z ní velkou radost, když ty vnoučata jsou spokojeny. Jo, a zase takový, myslím, vnouče, když vidí, že babička tomu sice vůbec nerozumí, ale vlastně jí to baví, tak jí to jako rádo vysvětlí, že jo. No, takže, znamená, pardon, co znamená z těch funkčních rodin? Funkčních rodin, aha. Tak to je možná dobře, že se ptáte, protože to je nějaký pojem, který jsme dostali ještě za komára, jo, za komunismu, vlastně za sociku, když to bylo, že byly rodiny funkční, to byly rodiny úplné, kde byla máma, táta a spořádané děti a žili dohromady a nikdo z nich nechlastal a všichni chodili do práce. A pak byly rodiny dysfunkční, rodiny rozpadlé, kde prostě jsou součástí konflikty, hádky, řev, alkohol, domácí násilí a ty rodiny se rozpadají. Jo, takže to byly rodiny dysfunkční. Aha. No, a to bychom se teď dostali na pole, který, že jo, co je dneska rodina, kdo tvoří rodinu, co je normální v rodině, že jo, a tak dále. Takže řekla byste vlastně, aby to dnešní generace pochopila, tak tam, kde je láska, tam to většinou funguje a tam, kde ta láska od těch rodičů není a mají sami se sebou trošku problémy, tak tam to je trošku složitější. No to není trošku složitější, trošku to je víc. Hodně složitý a pak si tam nerozumí ty generace. Aha. Ale na druhou stranu, jo, když není láska mezi rodiči, tak často to zachraňují prarodiče, takže když to vrátím zpátky k té vaší otázce, jestli prarodiče můžou rozumět vnoučatům, já si myslím, že úplně ne, jo, ale můžou se o ně hezky zajímat a můžou se o sebe zajímat navzájem. Někdy je to právě ten prarodič, kdo je taková kotva pro mladého člověka v životě, že jo? Nemůže se opřít o ty svoje rodiče. Rozumím. A jaký jsou teda definice těch 6 generací, co mají rádi, nemají rádi? A co vlastně ty generace jako mají typický? Tak teď bych potřebovala ty svoje slajdy. To není problém. Generace X vždy připravená. Může možná tak mluvit o Z-kách. Co děláme? No, já nedělám nic. No já taky, no. To je typicky pro generaci. Ale děláme, že toho děláme hodně. Já umím dělat, že dělám hodně, ano. Ano. To... A tam jsem sakra dobrý. Tak úplně ta první, ještě před těmi boomers, to jsou, boomers jsou vlastně děti, co se narodili za války nebo těsně po válce, jo, jak byl jako baby boom, poválečný baby boom, jo, tak ještě před nima, a ty ještě taky někteří žijou, je ta generace, který se říká silent, nebo stříbrná generace, to jsou takový ty úplní stařečci, kterým je dneska 90, 100 let. Jo, a hrozně záleží na tom, jestli jako mají demenci nebo nemají. Jo, protože samozřejmě ti, kteří jako mají tu demenci, tak jsou silent, tiší, je to taková ta tichá, že jo, generace, o kterou spíš už se jako pečuje tak jako s nějakou úctou a toužíme všichni potom, až budeme v tomhle věku, aby to bylo především důstojné. Aha. Jo, a pokud tu demenci nemají, tak jsou zvědaví. Jak jsou zvědaví, vzdělávají se, radujou se prostě z lidí, radujou se ze života a často mají nějaký peníze. Uh-huh. Jo, takže ještě vlastně se k ním tak jako chodí. Teď, jak to vidím v těch rodinách, tak se čeká, kdo bude dědit, že jo? Takže je i tendence se třeba k těmhle dědečkům chovat slušně, jo? A vlastně je to jako docela dobrý a z hlediska trhu, vlastně teď jsem narazila někde na postoj, který říká, že tahle generace je velmi opomíjená, protože to jsou ty, kteří držejí ty peníze a který potom pro ty svoje pravnoučata nakupují tu elektroniku, když jim toto pravnouče vysvětlí. Jo? Tak a pak je ta generace boomers. To jsou právě, jak jsem říkala, děti války, války a po válce, to je ten baby boom. No a to jsou ti, kteří
vlastně mají dneska, nevím, 70, 80 uh-huh. nebo 80, že jo? Je tvoje babička 80-ky. A moje maminka. Jo. A to jsou lidi, kteří jsou vlastně strašně silní, jo, kteří ještě třeba neměli všechny očkování, prošli epidemii poliomyelitidy ve zdraví, překonali. Pardon, co to je? Poliomyelitida, my máme teďko jako covidy, že jo, jsou viry. Poliomyelitida byla vlastně taky virus, který způsoboval, že se přestaly vyvíjet končetiny, takže děti, které onemocněly tou poliomyelitidou, tak je to jako forma, která vede k atrofii svalů, k tomu, že odumírají svaly a zároveň přestávají růst končetiny, takže byly různě ty těla zdeformované, byly na vozíčkách, byly jako velmi handicapovaní fyzicky, přitom zůstává zachovaný intelekt a všechny ty schopnosti, takže to bylo velmi devastující v 60. letech. Miro, zkus to říct to slovo. Polymorytmifia. Poliomyelitida. Poliomyelitida. Ale budu rád, že to vůbec neznáme, to slovo. Možná, nevím, jestli vy jste ještě dostávali takové to očkování na lžičku? Ano, ano, ano. Já jsem dostával do zadku. Tak myslím, že poliomyelitida byla potom prohlášena za eradikovanou a já si nemůžu vzpomenout teďko, jestli moje děti to očkování ještě dostali, nebo jestli už to bylo zrušené. A nikdy jsem to slovo neslyšel, to je už něco znamená. No, to je super. No, čili tyhle ty boomers vlastně prožili, jo, ti pro jako se narodili za války, že jo, prožili to poválečné budování jako děti, pak přišlo to polio, že jo, kde jako spousta těch dětí vlastně onemocnilo, to bylo jako vlastně šokový a bylo to taky jako epidemický a vlastně ještě neměli ty očkovací kalendáře tak vymakaný, jako máme my, jo. Takže to jsou lidi, kteří prostě tohle všechno přežili. Jo, to je speciální výběr vlastně silných lidí, kteří všechno tohle prošli a dožili se toho stáří. Jo, a zase bych to rozdělila na skupinu, která teda začíná dementnět nebo dementní, a na skupinu, která je jako jenom stárne, nebo je stará. A zase ty jsou jako velcí tahouni. Jo? To není vůbec jako výjimka, že je prostě někde nějaký 80-letý dědeček, který má nějaký speciální razítka, protože už za tu dobu, co pracuje, tak dospěl k ohromné kvalifikaci. Jo? A teď jako tenhle dědeček 80-letý svým podnikáním drží celou rodinu, kdy jeho děti, to jsme my, mají třeba problémy udržet zaměstnání nebo fluktuují, nebo nemají nějakou jistotu. Neschopný je dotovat. Bejvají na úřadech práce a tak, nebo neúspěšně podnikají, jo, sem tam zkrachujou a tak dál. Mají dluhy, mají hypotéky. Jejich děti, kterým je 20, 25, tak jsou třeba ještě na vysokých školách, protože se lidi různě rozkládají, ty školy jezdí do zahraničí a tak dál, končí se později. Jo? A nebo už tam jsou i nějaký pravnoučátka, jo? A tenhle dědeček prostě je taková železná jistota, protože ten jako má barák, má ty svoje speciální razítka, má svoje zakázky, klientelu, účtuje si drahý peníze a dotuje celou tu rodinu. Jo, a všichni spolíhají na to, že když nebudou mít, tak půjdou za dědečkem a dědeček jako to nějak vyřeší. Že tak vznikl ten kouzelný dědeček z těch pohádek. Už jsem pochopil jsem svou kariéru. To jsem nikdy neslyšel, tohle, že se takovýhle příběhy? Ne, vůbec. No, tak vidíte, já jsem byl zavřený celý život ke mně do ordinace. A vy máte ale plno, jsem se dozvěděl. Jo. A jestli byste pro mě měla místo, tak samozřejmě rád přijdu a dozvím se. Ne, pacientů má dost. Tak v jeskyni, jo. Já bych chtěl být lékař, mu se to hrozně líbí. Jak to je v jeskyni? V jeskyni je to skvělý, hrajete videohry celý život a teďka jste 3 roky, tak jako Mezi lidma, snažíte se tak jako integrovat. A jak se vám stalo, že jste vylezl? To bylo moc. Já jsem měl problém udržovat vztahy dlouhodobý, takže jsem se dostal do takové fázy kritické samoty.
že mi nebylo dobře, takže jsem věděl, že musím něco dělat, nebo to nedopadne dobře se mnou. No, takže samota, cigarety, videohry, no hlavně videohry. A prostě nemáte režim a... Ale já jsem se tím jako vydělával, takže dobrý. Horší je, když tohle nemáte a dotuje vám možná ten dědeček. Nebo maminka, že jako ještě, když to řeknu blbě, naším jazykem otravujete tam někoho ještě jinýho. Mm. Já jsem si za to vlastně mohl všechno sám. Mm. No, ale to... A vylezl jsi? Vylezl jsi, jsem zde. Hezky. No, a to je taky před 5 lety asi, nebo nějak. Vyšla knížka, která se jmenuje Odpojený muž. Mm. Od Filipa Zimbarda, který přesně popisuje tuhletu tendenci u mladých mužských. A vlastně z mýho pohledu je to jako hrozná škoda, jo? Protože krásní chlapi, chytří, plodní, jo? A sedí v jeskyních a vlastně mají problém se vztahama. Jo? No. A co pak mají ty holky dělat? No, a já jsem hledal, vzdělával jsem se o tom, jestli to není náhodou narcistická porucha, že jsem šel do nějakého světa a vybudoval jsem si ho podle sebe, protože ten externí nemohl být podle mě, takže jako, no. No si venku. Jdeme dál. Naštěstí jste vylec. A líbí se ti tady, Miro? Je to skvělý. Že jo? Je to skvělý. Dobře. Jo. Holky, jídlo, je to skvělý. A je to drsnější, než do hry, víte? Nejde to vypnout. Je to lepší, je to naživo. No, přesně. Je to naživo, přesně. Nemůžete nic moc jako hrát, někde se schovávat. No, kamery vás vidí. Dobře. Já jenom k té generaci, o které jsme tady mluvili, boomers, já jsem ona našel fotografii svojí maminky, když bylo 17. To byla kočka, ona měla brýle jako Elvis Presley, rock'n'rollový. Aha. A to oblečení, já jsem si myslel, že maminky se rodí mi než 40. Ne, to dítě to tak má, jo, že si zafixujete tu maminku, jak ji poznáte poprvé, myslím si, takhle byla vždycky. Já jste strašně překvapený, si v jednom věku uvědomíte, že byla taky dítě a taky malá. To si člověk uvědomí až mnohem později, jako jak na ně nazíráme podivně. To je pravda. My na ně nazíráme podivně a je to hrozně hezká fotka. Je to ve generace boomers. Já k ní mám ještě dotaz. Mm-hmm. Mě je 26 let a 20-letý, 18-letý holky kluci mi říká, že jsem boomer. To je trapný. Je to hrozně trapný. A není to pravdivý. Já nemám ale pádný argument, jak jim vysvětlit, že jsem ještě jako OK. Boomer údajně nejsi, údajně jsem to já. No. Boomer je prý rodič, když potká své dítě, tak položí 3 otázky a to je, kdy si najdeš práci, kdy si najdeš holku, kdy budu mít vnoučata. A přistihl jsem boomer. Ano. To je přesně, než jsem neslyšel. To nejseš, takže v pohodě. A to není boomers, to je bez toho se na konci. Boomer. A tam povýšíš časem, nebo dej tomu 30 let a to přijde. Dík. Jo, těm generacím. No a pak je teda další generace, to je generace X. Xka, co jsme my, no. A hráli jsme si venku. Mm. Hráli jsme si venku. Bylo to tak, že prostě po škole jsme přišli domů, hodili jsme tašku do kouta a šli jsme ven a hráli jsme tam fotbal třeba, nebo vybíjenou. Kuličky. Kuličky. Kuličky já už moc ne, ale na vojáky jsme hráli. Furt jsme hráli na taky. Sídlišti, na Rusáky a na Němce. Tak, a někdo byl partizán a byli jsme určitě jako v té naší české kotlině. Jako holka, jo? Jasně. Ty jo. Teď to bylo takový o těch šikovných partizánkách byly taky nějaký filmy. Ale byly, já byla jen Marusia a tankistka. No jasně, tak jasně, no, tankistka, Marusia. No, tak... Vidíš, že máme společný zážitky a nikdy jsme se neviděli. A to jsme byli tady v té české kotlině jako jo, fakt pod vlivem propagandy. Jo. Jasně, samozřejmě, no. Komsomolka, tak jo. Dneska by ty hry vypadaly jinak. Já jsem plakala, když jsem přišla ze školky, že zemřel Lenin. Jo. Prostě, když, no protože už v té školce... jste měl jako den, kdy vám paní učitelky vysvětlovali, že dnes je výročí smrti Vladimíra Iliče Lenina a proto jsme smutní. A kdo to byl? A to už jste dostával od školky. Jo, tyhle ty jako pojmy, kdo je kdo, jako jo, že... Ještě pro vás vlastně bylo normální. Vlastně my jsme v tomhle tom fakt vyrostli, jo. A potom... Takže to jsme my, jakoby XK, který jsme jako vyrostli v tomhle. Angličtinu první jsme měli v 7. třídě jako volitelnou.
Jo, všichni jsme se učili rusky. Uh-huh. Od třetí třídy. Od třetí třídy, ano. Potom jsme přišli na gymnázium nebo někam na nějakou střední školu a na vysoký v každém ročníku byl předmět, který byl ideologický, takže na medicíně my jsme měli v prvním ročníku dějiny dělnického hnutí. Jako na semestr. Mezinárodního dělnického hnutí. Jo? A do druháku já už jsem nedošla, protože spadla revoluce. To je škoda, tam se studovala politická ekonomie a já jsem tu učebnici oživil, ty to znova žijem. No to my bychom to asi... No to, mám to za mě korunu. Skoro děsí teda. Ale tak tam já už jsem nedošla. To byl vypečený předmět. No, a jo, byly by další. Ve čtvrtě jako byl vědecký komunismus, hoši. No, a jak... v páťáku se z toho dělala státnice, ale to už jsem zase nezažil. Jste měli páťák? My jsme na vysoké škole měli jedný, doktoři šest a my teda jedný. Fyzici pět. Já zase moje aktivní naslouchání jsem byl celou dobu ve střední škole, no nic. No a jak jste se z těchto hrozných základů dostali? Protože mně přijde ta generace X jako normální, jako v pohodě a přitom tady posloucháme, no, že měli ruštinu a takovýhle prostě nesmysly. Kritickým myšlením. To ty lidi přece musí nějakým způsobem trochu poznamenat a dneska Pavel třeba vypadá skvěle. Normálně, no ale kde jsme k tomu kritickému myšlení přišli, jo? V rodině. Jak to byla diktatura, že jo? Diktatura se takhle chová. Ale protože vy jste věděli, co je jako správný a špatný, že jste to navenek jako dělali a přetvařovali jste, hráli jste to, ale v reálu jste věděli, že to taky je špatně. No jasně. No a čekali jsme na rok 89, no. Řeknu příběh. No to jsme ale vůbec nevěděli, že nějaký rok 89 přijde. Nevěděl. Já jsem byla jako nástěnkářka, členka nějakého třídního výboru. Ono všude byly výbory. Že každá třída měla výbor, měla svého předsedu, pokladníka, přesně, nástěnkáře jako kulturního referenta, že jo, a tak dál. Tak já jsem byla něco nástěnkář a bylo nás tam asi čtyři, jsme tam byli. A když jsme podávali přihlášky na vysokou školu, tak najednou přišel pokyn, že tak jsme byli v tom socialistickém svazu mládeže, tehdy jsme museli být organizovaná mládež. A přišel pokyn, že máme vlastně za ten třídní výbor napsat každému tomu člověku, který se hlásil na tu vysokou školu, hodnocení a doporučení. Tak my jsme sedli, napsali jsme všem, že doporučujeme na vysokou školu. Jo, že jsme všichni fajn a v kolektivu oblíbení a angažovaní a tak dál. No a to, a byli jsme s tím tak jako oka. A bylo to opravdu tak? Ale jo, my jsme se měli v té třídě rádi, jo. To bylo hrozně, já jsem měla hrozně fajn třídu na Gemplu. Ale když jsme to odevzdali, tak přišel náš třídní, takový trošku zelený byl a říkal, tak jsem dostal pokyn, že třem lidem to musíte nedoporučit, protože není možný, aby všichni to dostali. Úplně běžná praktika. A v tu chvíli, prostě v tu chvíli jste skorumpovaný, protože vlastně buď můžete sebe nedoporučit a zkazit si kariéru, prostě se na tu vysokou nedostanete bez tohohle politického doporučení od vlastních spolužáků, anebo vyberete někoho, komu zkazíte život. A je to váš kamarád. A co budete dělat? Těžký rozhodnutí. To bych vůbec nevěděl. My jsme žili v takové hruzi, to se takže my jsme sfalšovali u dvou lidí to, že si jako podají přihlášku na vysokou a ve skutečnosti na ní nechtěli jít, tak tam jsme to nedoporučili. To a pak jsme stejně museli jednoho člověka vybrat. Jo? A to je ve mně do dneška. Museli jsme to udělat. A teď je tam takový to, co pak vidíte v těch filmech, jo? Že člověk musel nechtěl spolupracovat s tím režimem, pokud nechtěl sebe jakoby zničit. Představit proto toho. Je pro nás tak důležitá svoboda a proto furt někde hledáme jako skrytou agendu i ve věce, kde vůbec není. Jo, třeba to někdo myslí dobře, já mám vždycky plán B, plán C, jsme tím jako trošku postižení, 100%. Si vůbec já nemám představit tuhle dobu, ale zase hrozný kontrast za hrozně krátkou dobu, kdy zase naše generace se má až moc dobře.
až že se máme jako tak dobře, že nám, to normálně. Že nám z toho jako cinká na hlavu a pak tady chodíme. Ale když nemusíš přemýšlet, kdy co řekneš, tak to je svoboda, tak hrom, to je úžasný. Ani si za to nehrozí, to je fakt veliká svoboda. No ale v dnešní době, když je mnoho pohlaví, teď nechci někam za no, to, já myslím, že to je relativní. Jo, no tak no. Dobrý. Ale no, to je ono, no. Svoboda je v tom, že každý může říkat, co chce a je to v pořádku. Nesvoboda začíná tam, když někomu cpeš, co si má myslet. Tam začíná nesvoboda. Že si každý říká, co chce, na to má svatý právo. Podle naší generace samozřejmě. Jo, ale pak to svatý právo mám i já. Jo? Určitě. A někdy si určitě. Říkám, jako když já, to jako taková úplně obyčejná, heterosexuální, bílá žena s nějakou obyčejnou preferencí, tak prostě vylezete a jste za krávu. A to jo. Už je právě ta agrese a to násilí. Já říkám, svoboda končí, že můžeme všichni říkat a odejdem a furt jsme kamarádi. To je hezký, to se mně hrozně líbí. No. A jak to začne někdo násilím spát, ty musí říkat jenom to sovětské, tak to je to, v čem se vlastně my vyrostli. My jsme zažili, proto jsme na to tak citliví, že už to známe velmi dobře, když nám někdo vymývá hlavu. Nepovedlo se mu to. A nenecháte se. Ne, svoboda je, svobody se nezbaví, svoboda je základní lidská potřeba. Jo, proto hrozně hlídáme, abyste měli svobodu. Jo. A proto i v těch firmách, když zaměstnáváme lidi, tak vás netlačíme. Jak zašlapeš svobodu, zašlapeš iniciativu, zašlapeš motivaci, zašlapeš výkon. Takže my se s náma trápíme, diskutujeme, ale to je proto, aby jsme se nedotkli té svobody a tu energii vaši tam nechali. To je to hlavní. No a pak jsou někde na druhé straně nějaké hranice, to znamená, že když jako ty se svojí svobodou nemůžeš vejít do mé svobody, no tak spolu nemůžeme být. Nemůžeme spolu dělat toho. No. Nemůžeme spolu dělat. My jsme v nějakým týmu, že jo, nemůže si na té osmi veslici každý dělat, co chce, no. No a, pak tam přijde, a pak tam přijde ta manipulace, kdy jako je to takhle, a nebo druhá věc je prostě neděláš, tak nemůžeš pracovat v mé firmě, když prostě neděláš ten výkon, co já chci. Jo. Je. Tam je to podmíněná. A pak někdo řekne, no ale ty jsi mě vyhodila, protože teď máme jako plné ordinace dětí, které mají opravdu velký psychický problémy. Protože nedokážou jako v tomhle světě vyrůstat? Přesně. Spojuje se to trošku s covidem, s tím, jak byli jako zavření, izolovaní, že vlastně ztratili nějakou... Obuj se naše voty, jo. Nemáte děti. Nemáte firmu, nemáte rodinu, neprožili jste 20 let ve válce, jako my v diktatuře. Z čeho fňukáš? Z našeho pohledu jsi sněhová vločka. Ale to, co říkáš ty, to může být mnohem strašnější, než to, co jsme zažívali my. A nás to vůbec nenapadlo. Pokud jako nepoustujete cokoliv, jak vám, nevím, jeden kolega pousta, jak mu rostou rajčata na balkoně. No a prostě pokud nepoustujete, jak se má vaše kočka, nebo co jste zrovna jedlo k obědu, tak tam jako zase nejste. Spousta lidí tlačí na to, či ono. Jako na změny nějakých norem, zákonu, na přijetí. Ono teď se to hrozně drobí k té individualitě. Ale jo? Víme, o jakých tématech se mluví. Jo? Ale všichni tlačí na změnu. Vždycky, že člověk mladý, tak se snaží změnit všechno, hlavně ne sám sebe. Jo, jo, aby byla akceptovaná moje individualita. Přesně tak. Jo? Když mám problém, že já sám sebe neakceptuji. Přesně tak. Může to být důvodem, že ty sociální sítě to jako vyvolávají. Já jsem vlastně příkladem. Já jsem... Takže si myslím, že naše generace si na sebe jako vytvořila obrovský jako tlak, který nemůže zvládnout, nemá šanci ho zvládnout, protože ta doba je prostě tak rychlá, že to ty lidi zdrtí. Strašným způsobem je to zdrtí. A to je pro mě strašně zajímavé. Přístup, pro mě taky. Přístup těch informací, těch trendů a té rychlosti. A hlavně... Když se je ale zajímavý, my jsme si taky prošli tímhle obdobím, akorát nás tlačilo něco jiného. My jsme byli ohroženi tou diktaturou, že nás zničí, včetně rodičů a sester. A nakonec jsme se z toho nějak dostali. Pak na nás tlačila strašně chudoba, že my jsme neměli v 90. nic, tak jsme se naučili brutální pracovitosti. A na vás tlačí, že nám se prodávají vlastně jako extrémy. Ano. No, vylezl jsem na strašně vysokou horu, stojím tam na jedné noze, udělal jsem 16 kotrmeleců a stojím na uchu. A protože dneska, aby se prosadil na síti, tak musíš dělat extrémní věci. Já jsem proto, pojďme tam jako pousovat obyčejné věci. Které jsou... Já jsem na TikToku viděl nějaký video, jak nějaký kluk tam natočil video něco, že má OCD. Jo. A tam bylo neuvěřitelná spousta lidí, kteří to komentovali, že to mají taky. Strašně úspěšný video. V životě jsem to neviděl. A on tam prostě... To jsou výzkumy na to, že určité sociální sítě prostě mají takový algoritmus, že vám spíš nabídnou, když jste tady dítě v Evropě,
tak vám spíš prostě nabídnou to, že se jako tenze řeší tím, že se lidi řežou. Jo? A no spíš vám to tam jako přiběhne, když jste teenager v Evropě, to je jedna nejmenovaná sociální síť, která kvůli tomu byla popotahovaná, tak a teenagerům třeba v Číně, tahle ta stejná sociální síť nabízí rodiče, kteří jsou prostě po nocích přilepení na internet, hrajou hry, že jo, a vlastně už tam mají taky jako úplně jiný